Dobře, tady na, to, na tomhle stadioně krásně vidět, hezký světlo, takže... Co hovoríte na příběh zápasu a výkon? Obou týmů? Já bych se spíš jenom zaměřil na hodnocení našeho týmu. Průběh, tak samozřejmě ten konec, je to 3-0, takže úplně spokojení nejsme, hlavně z toho důvodu, že jsme dostali dva góly ze standardních situací, to bychom určitě nechtěli. Myslím si, že jsme tam měli několik pasáží nebo úseků hry, kdy jsme dokázali dobře kombinovat, ale chybí nám taková síla, chybí nám taková ta rozhodnost i v tom vápně, aby jsme některou tu situaci dohráli do konce. Dneska hlavně v první půlce nám tam chybilo i takový běžecký výkon, kdy jsme se dostali k centru a prostě ve vápně nebyl nikdo, takže takhle ten zápas pak nemůžeme zvládnout. No a takže to je k průběhu a k výkonu toho našeho týmu. My jsme to měli jasně nastavený, že chceme prostě ten zápas odbojovat a takzvaně se z něho jakoby nepodělat, a to si myslím, že hráči dokázali, takže i když je to 3-0, tak já svoje hráče hodnotím kladně. No, záleží, co si představujete po slovem reálná šance. Od 1 do 10, kdybychom to hodnotili, tak nevím, já bych tak v půlce jsme někde, na 5. Museli bychom dát rychlej gól, pak ještě jeden rychlej a pak samozřejmě soupeř by možná znervozněl, ale je to pořád otevřený. 90 minut a já rozhodně zbraně neskládám. To nikdy. Trenera všetky zaujíma ta situace v Senici. Otázný byl ten štart minulý víkend. Boli tam nějaké stretnutia s vedením klubu a tak ďalej, něco se splnilo, něco asi nie. Ano. Teraz tento týždeň to jako vyzerá před tým víkendom? No, nevyzerá to dobré, nevyzerá. Je to pořád, ta situace je pořád v takovém stádiu, že jsme ve velké nejistotě všichni. Dneska jste si asi, kdo sledujete trošku Senici, všimli, že nám chyběli 3 hráči, kteří normálně pravidelně hrají, Oršula, Svoboda, Kučera, takže jsme museli improvizovat i s tím rozestavením na základě toho, protože prostě vedení nedokázalo splnit ten slib, který těm hráčům dali, a třeba tihleti 3 konkrétně se rozhodli, že už nechtějí dál být v téhle situaci. Ti, co dneska hráli a nastoupili, tak ti všichni zase se rozhodli, že ještě vydržíme. Máme nějaký zase příslib, něco se tam vyvíjí. Já o tom úplně mluvit nemůžu, je to zase otázka na naše majitele, ale něco se vyvíjí. Některé věci byly údajně uhrazeny. Takže já jsem tady dneska proto, že prostě dokud je poslední šance, tak já věřím, že s tím něco udělají. Mně se to nechce hodit jenom tak za hlavu a hlavně jsem nechtěl, aby tady dneska místo mě byl nějaký jiný trenér, aby si to jako tady slíznul v Trnavě, to ne, tak to je jasný, ne? To by určitě ten někdo určitě našel na Slovensku, někdo, kdo by naskočil a řekl si tak, jo, já to otočím teďka, tak to ne. Tak konečně jsme se uchytili strelecky, dali jsme 3 góly a od začátku jsme išli za tím vítězstvom a ten první gól nám pomohl, protože byl trošku šťastný a potom na můj vkus nám stále nefungují ty krídla tak jako předtím. Prostě trápíme se v té ofenzíve, ta ostatná část toho mužstva si myslím, že je v poriadku, víme se tam dostat, len potřebujeme něco, aby ti hráči spravili navyše. A to nám chýbalo v tom prvom polčase a jsem rád, že v tom druhém polčase aj ty střídání nám k tomu pomohli, že ten zápas jsme zlomili na svou stranu a myslím si, že ten třetí gol nás přiblížil k tomu vytuženému finále. Hovoríš o té ofenzívnej časti a o tých krídlach. Nezdal sa ti možno v niektorých prípadoch v ofenzíve, že ste sa možno až príliš snažili to nejako prekombinovať v tom zakončení v 16. súpera? No v podstate dneska bol taký plán, že vedeli sme, že budú hrať 5 obrancov a že tam majú vysokých stoperov, tak sme sa snažili viac po zemi hrať kombinačne, aj preto sme mali vymenené tie krídla, že hral ľavák napravo a opačne. Ale áno, niekedy to bolo až moc a mohli sme sa pokúsiť viac o tú strelbu. Po výsledku 3-0, dá sa povedať, bereš to aj ty tak, že ste jednou nohou vo finále? Tak asi jedno by som povedal, že hej, ale samozrejme stále je tam odveta, čiže nič není isté, ale hovorím, že ten tretí gól nás k tomu výrazne priblížil. Zostavu si zase trošku porotoval, nejaké prekvapenia tam boli. Čo bolo za týmto taktickým záhodom? Pohár je iná súťaž, čiže my potrebujeme to mužstvo vždy aj v takýchto zápasoch okysliť. Ja si myslím, že tí hráči, ako Stanko Oleník napríklad v útoku vyzeral veľmi dobre. Zase sme prehodili a dali sme odpočinuté krídla, aby sme mali tú podporu vpredu
A myslím si, že jedna vec je taktika, druhá vec je to, že potrebujete ten širší kader, ktorý máme držať v tom, že každý je potrebný v tom ústve. A o to sa snažím a tým, že ten pohár je fakt iná súťaž, tak dostávajú šancu aj iní a zatiaľ si myslím, že nesklamali. Hrala sa niečo za to, čo ste predpokladali? Tak ešte raz. Nebol ani na lavičke? Tak Rusovovi sa obnovilo zranenie, čiže bude zase minimálne 9 mesiacov mimo. Čiže to je obrovská strata pre nás aj smerom do zbytku ligy, aj do ďalšej sezóny, pretože toto asi nečakal nikto a stalo sa mu to pri bežnom preberaní lopty na tréningu, čiže toto je veľká strata. A už je to potvrdené, že ide o to isté zranenie? Áno, dneska to magnetická rezonancia potvrdila, čiže dlhodobo bude mimo a teraz sa rieši ďalší postup. Senica zahrala to, čo ste očakávali, čo prosto ukazovala tých predchádzajúcich zápasov, čo sa malo sledované? Ono, zmenili ten systém, že v tej defenzíve boli v rozostavení v takom 5-4-1, ale my už sme nejaké to avízo mali, že asi možno by mohli hrať aj v takomto rozostavení, čiže chystali sme sa na to, ale nebolo podstatné, akým systémom hrať tá Senica, podstatné bolo skôr, že jak my si poradíme s tou hĺbkovou alebo blokovou obranou a zo začiatku sa nám to až tak nedarilo, ale postupom času sme dokázali prekonať ten obranný val. Potešili nejaké iní hráči okrem Olejníka ešte? Tak potešilo ma, že sme konečne napríklad dali zo štandardky gól, že Sebo Koša dal veľmi pekný gól, pretože to je tiež vec, ktorá nám absolútne nefunguje a keď sa porovnávame s inými mužstvami, tak oni výrazne viacej dávajú tých gól zo štandardiek. My sme ich tiež dávali predtým a momentálne ich nedávame a konečne som rád, že Ramadán vydržal 90 minút, čiže tešíme sa z toho všetci a veľmi sa teším aj za Azeveda, pretože je vidieť, že tí chalani noví, čo prišli, ešte takí nejsú uvoľnení a ja verím, že napríklad Azevedovi konkrétne ten gól veľmi pomôže. Ja som sa chcel ešte spýtať presne na Amara, ty si po tej tlačovke so Slovanom povedal, že každý vidí, že to je super futbalista, ale nevydrží. Dnes vydržal, naozaj to teší, alebo tak kutiku duše vieš, že to nebolo také tempo, ktoré by mal zvládať? Určite, že to tempo nebolo úplne také, ale na druhú stranu im začal teraz Ramadán a je to veľmi ťažké, keď profesionálny futbalista má toto sklbiť, ale vydržal, to je základ, že na tom budeme stavať.